Všechny vás zdravím. Nejdřív, nebo nejvíc asi zdravím a vítám děti. Protože ty jsou natěšené na setkání s Mikulášem, doufám, že jsou natěšené. Zdravím vás, milí rodiče, kteří jste přišli se svými dětmi. Je pěkné, že se tu můžeme setkat. No a za nedlouhý čas se tu setkáme právě se svatým Mikulášem. Milé děti, právě k vám letí radostná zpráva. Dávejte pozor, zleva, zprava, kdo to k vám jde? Ha, tak jsem tady. Zmizni odsud, draku. Před tebou jsem ve strachu. Tam, kde chci, tam mohu být, já přece neruším tvůj klid. Z dalekých výšin nebeských krás zaznívá se mi přátelský hlas. Ten hlas já tuže dobře znám, jenomže ho nerad poslouchám. Přichází k vám přítel váš, svatý biskup Mikuláš. Ale ještě tady není, hledat, co se ještě změní. Na mou milou notečku, pojď sem, milý chlapečku. Nač si bude spolu hrát? Naučím tě krásně lhát. Ale lhát se přece nemá. Nemá, jenom když jsou ústa nemá. Kdo lže, ten pak také krade. To učím staré, mladé, nechceš ke mně do služby? K čemu by mi ta tvá škola byla? Jinu z tvé bílé duše by se krásná černá stala. Tvá barva se mi protiví, můj rod byl vždycky poctivý. I když nejsme bohatí, poctivo se vyplatí. A víš, kdo mi to takhle řekl? No přece můj tatínek, a ten je vždycky prima. S poctivostí mi je zima, brr. Zmizni, zmizni, rada, vždyť si celý od prachu. Zde jsou jenom hodné děti, na tvé svody nenaleď. Já se chci jen kamarádit, může ti to nějak vadit? Kdo se se svém kamarádí, do pekla si cestu staví. Děti, chcete ho tu mít? On by stále učil mít. Já se odsud vyhnat nedám, dál si svoji kořist hledám. Pokud jim to otec zkusí, každý z nás ho vyhnat zkusí. Udělejte svaté znamení, předtím prchá jeho bábe. Tak to svatý kříž děláme a v něm jistou spásu máme. Achich ouvej, toto bolí, jako by mi někdo mlátil holí. Musím utíct, ale kam, ale kam? Vidíte sílu znamení kříže? Když se žehnáte, jste Bohu blíže. Už je tady, přišel dobrý přítel váš. Už je tady svatý biskup Mikuláš. On je dobrý, on je svatý, tak ho přece každý zná. Nese dárky, pěkné dárky hodně dětem rozdává. Buď na věky Pánu sláva, který život všemu dává. Byl jsi svědče Bohu milý, že jsi mu sloužil ze vší síly. Celý život si mu dal, chudým si vždy pomáhal. I v době jsem stále činný, svou přímluvou sloužím dále, zvláště mám rád hodné děti, které Boží svátky světí. Pojď sem, ty holčičko malá, chodíš ráda do kostela? Ano, prosím, každou neděli. Ukaž nám, jak se umíš modlit. Milý Bože Otče náš, ty své věrné děti znáš. Dej nám, prosím, požehnání, ať nás anděl zlého chrání. A přivej nás do nebe, ať jsme šťastní u tebe. Amen. To bylo pěkné, že ano, děti? Taková modlitba do nebe letí, všem anděl tvům pro radost. Modlitba je pěkný vzkos. Anděl jí zapíše, kdo má rád Pána Ježíše. On vás má také všechny rád. Dal vám tatínka a maminku, jistě tvoříte šťastnou rodinku. Jestli pak jste vždycky na ně hodní. Já vím, někdy zlobíte, ale když je odprosíte, svou vinu tím napravíte. Thank you.
Díky svatý Mikuláši, že jsi navštívil farnost naší. Za dárky též děkujeme a šťastnou cestu ti přejeme. Teď přimlouvám se za všechny, teď loučím se se všemi, budiš Kristu v pokoj na zemi. Vás Bůh chrání na přímluvu svatého Mikuláše, ať vás zahrnuje svými dary pro duši i tělo na přímluvu svatého Mikuláše, ať vám dává svého svatého ducha, ať jste jeho dobrými dětmi, to všechno na přímluvu svatého Mikuláše. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Prosíme za lásku a mír na zemi, prosíme tě, abys přišel za všemi, za těmi, kteří nevěří už v nic, za ty se modlíme, vášní z plných plic. Prosíme tě, Bože, neopouštěj nás, i když máme zatím jenom slabý hlas. Přesto, že jsme malí, chcem ti děkovat, za to, že jsme tady a že nás máme.